Jako každý rok mohli i letos nedočkaví lidé ochutnat první svatomartinská vína přesně v sobotu 11. listopadu v 11 hodin a 11 minut. Vinaři ze Šardic naplánovali svou ochutnávku svatomartinských a mladých vín na stejné datum. Je to 16. ročník, je to ochutnávka mladých vín, která je spojená se slavnostním aktem žehnání vína. A máme tu asi 170 lahví svatomartinského vína, které zatím není svatomartinské, protože obyčejní vinaři to jakoby nepodléhají registraci. Takže jsou to v podstatě vína kalná nebo víceméně v tom stádiu, v jakém to ti vinaři připravili. Návštěvníci měli skutečně z čeho vybírat. Letos šardičtí vinaři připravili asi o 50 lahví mladého vína víc než v minulém roce. Je tu cirka 30 odrůd a jsou to vína v podstatě šardických vinařů, protože vlastně my to děláme jako ochutnávku našich vín. To znamená, že ani netoužíme potom, aby tu byly vína z ostatních obcí. Které odrůdy jsou nejvíce zastoupené? Co tady nejvíc pěstujete? Co pěstujeme, jedna věc nejvíc, ale dneska, když se podíváte na ten stůl, tak vidíte, že nejčastější je Miller Thurgau a pak Rosečka. Rosečka jsou celkově dost oblíbená v posledních letech asi, že? Stejně tak i nějaká polosuchá, polosladká vína, i tady je děláte? Samozřejmě každý vinař dělá taková vína, která prodá a která chutná i jemu. To znamená jak suchá, tak polosladká, ale i sladká. A někteří samozřejmě se pustí do nějakých, řekněme, slámovek nebo něčeho takového speciálního. Žehnání vínu je velmi stará tradice, kterou zmiňuje už Kosmova kronika ze 12. století. Mladé víno pak má sloužit jen dobrému. V Šardické hale u Orla se právě o dodržení tohoto prastarého zvyku postaral tamní farář Miroslav Sedlák. Samotnou ochutnávku pak zpestřil cymbálová muzika. Je to v podstatě jakási tradice. Je to o tom, že i ten svátek svatého Martina, všechno jsou to jakési staré dobré zvyky, které jsme se v podstatě jako spolek zavázali jaksi rozvíjet a svým způsobem i připomenout. A myslím si, že dneska dost si vzpomene na Božolé, ale svatomartinská vína, svatomartinská husa už v podstatě dneska Božolé poráží. Mladá vína do Šardic lákají nejen spoustu domácích, ale každoročně také řadu návštěvníků ze vzdálenějších míst. Loni přijeli hosté z Ostravy, letos starostka Blažena Gáliová pozvala zástupce družební obce Mojmírovce ze Slovenska. Dneska 11.11. v 11 hodin vlastně se začaly otvírat svatomartinská vína, letošní první mladá vína. Šardice jsou vinařská obec, je zde spousta vinařů a tady tato akce si myslím, že je taková komorní akce, kde se sejdeme tady v obecní hale při tom mladém dobrém víně, které vlastně posvětíme, ale tato akce, i když je komorní, menšího rozsahu, tak si našla strašně moc zájemců, kteří jsou vlastně, bych řekla, z celé republiky a využili jsme této příležitosti a pozvali sem i hosty ze Slovenska, z naší družební obce, z Mojmírovec, kteří přijeli a shodou okolností pan starosta se jmenuje i Martin, takže jsme hrozně rádi, že vlastně můžeme využít i tady tohoto svátku, který je svátkem všech vinařů, tady k tomuto krásnému setkání při tom mladém víně. Hosté ze Slovenska si šardická vína a tradiční husí a kachní speciality doslova vychutnávali. Do budoucna se prý nebrání ani spolupráci v oblasti vinařství. Je to tu velmi perfektné, protože velmi rádi chodíme do této družobné obci a je to pro mě taká symbolika, také velmi pěkné, že právě keďže som Martin, na toho Martina som mohol prísť aj sem na svetomartinské vína, takže naozaj veľmi chutné a veľmi dobré. Máte nejakú speciálnu odrúdu, ktorá vám chutná nejvíce? Ešte sme len začali koštovku, takže verím, že aby som nesklamal, tak ešte dokým dojdeme do tej fázy, tak na konci vám dokážem povedať, akú. No. Už ste ochutnali nejaké husí nebo kachní speciality, ktoré sa na Martina práve pripravujú? Áno, ochutnali sme a práve sme obdivovali, že veľmi, veľmi chutné jedlá boli navarené. Kolik vás prijelo dneska? No, prišli sme piati, takže došli aj štyria poslanci, dve poslankyne a dvaja poslanci a som nesmierne rád, že prvýkrát vlastne sme v takejto delegácii vďaka pani starostke boli pozvaní a teda veľmi som rád, že spoznávame tie vzájomne sa títo naše družobné obce. A u vás sa taky pěstuje a vyrábí víno? My sme vinárska obec, takže máme naozaj poľnohospodárske družstvo, na ktorom niekoľko hektárov viníc je dopestované veľmi dobre hrozno a teda potom urobené veľmi dobré víno, takže verím, že ochutnajú viacerí z neho. Takže třeba do budoucna by ste sa nebránili možná nejaké společné akci vinárske, co?
určite by sme sa nebránili a verím, že vďaka dobrej spolupráci s pani starostkou vymyslíme, že možno na tú najbližšiu koštovku doneseme aj z tých našich mladých martinských vín niečo. Mendelův vinařský spolek pořádá v Šardicích většinu akcí spojených právě s vínem. Přestože se letošní rok chýlí ke konci, už nyní jeho členové plánují, čím potěší chuťové pohárky milovníků tohoto lahodného moku. Letos už to moc nestihneme, takže letos jsme tímhle touto akcí završili. Nicméně na jaře nás čeká pivy, což jsou výstava interspecifických odrůd, která je spojená s místní výstavou. Pak samozřejmě otvírání vinařských stezek. Největší akcí jsou otevřené sklepy, pak samozřejmě připomenutí folklorní slavnosti, to znamená zarážání hory a pak samozřejmě na konci zase ochutnávka svatomartinských, popřípadě mladých vín. To záleží, jestli to stihneme před 11. anebo po 11. listopadu.